tady, doporučuji se na ně podívat pro kontext, abyste pochopili, o koho se jedná, jak lidi vlastně podělává a jak se následně chová k těm, kteří chtějí vrátit peníze, nebo kteří... Kámo, ten hřebíček je taká kurva. To je hrozné. No, představ si, že on prostě podělává, vole, představ si, že on podělává matky samoživitelky, že prodává pleny, které jim nedá. Například. To je čurák, kámo. Kámo, já bych mu kopl na trošku. Reálně, fakt. Ty vole. Se ho snaží nějakým způsobem konfrontovat. Pokud jste video neviděli, tak alespoň v rychlosti se za chvilku dostaneme k tomu, co teda dělá a jakým způsobem lidi podělává. Každopádně od momentu, kdy jsem tohle video vydal, se spousta věcí změnila. A v tomhle videu si samozřejmě shrneme ty nejdůležitější věci. Tak pojďme tady na to. Michal Hřebíček se snaží okrádat lidi, kde se dá. V minulém roce se například řešila obrovská kauza ohledně prodeje lístků na mistrovství světa. Ty lístky byly buď falešný, nebo dotyčným, kteří si ho snažili koupit, nikdy lístky nepřišli. Podvod fungoval tak, že jedinci, kteří... No ale proč by si, kámo, dělal falešné lístky, vole, na mistrovský, když je prostě nedáš, vole. Jednoduše. Víš co? Proč by si s tím tak zbytečně sral, kámo? se snažili ten lístek prodat, tak si řekli o nějakou zálohu a potom už se přestali ozývat. Jedním z jedinců, který takhle okrádal, byl právě i Michal. Ale tam jeho podvody nezačaly ani nekončí. Během Vánoc podává falešné inzeráty na cukroví, kde si taky říká o nějakou zálohu, nebo například o nějaký zájezd do Chorvatska, popřípadě poměrně levný ubytování přímo v Chorvatsku u nějaký třeba české rodiny. A tohle okrádání nic netušících lidí už mu prochází několik měsíců, ne-li let. A vzhledem k tomu, že se mu povedlo okrást už stovky, ne-li tisíce. Hey, ale já nechápu, jak takové kunana by mohl okrást stovky tisíc lidí, jako. Co to je? Kámo, kdyby z toho člověka, já nevím, jestli jsi to někdy viděl, vole, jak vypadá, ale. A jak mluví, jak se vyjadřuje. A jako může to být, může to být tak, že prostě může, kámo, ze sebe dělat extrémní přitom, kámo, přitom je mega mysl. Ale nevěřím tomu. Lidí o miliony korun, tak z toho vznikla poměrně šílená kauza. Na odkrývání většiny Michalových podvodů se zaměřuje tady kanál Rob Stark, od kterého budeme brát mimochodem veškeré informace, i spoustu záběrů a tak dále. Doporučuji se podívat na jeho investigativní práci, kde se právě zaměřil na Michala Hřebíčka. Má už na svém kanále 29 videí, kde se zaměří na tuhle kauzu a všechny ty videa jsou perličky. Takže doporučuji zkouknout tuhle sérii Kauza Hřebíček. Máte tam naprosto všechno. Každopádně tohle video slouží k tomu, abychom si tady popsali, co se změnilo od té doby, co jsem natočil své poslední video. Většiny informací. To nejzajímavější a nejzásadnější, co se od té doby změnilo, je to, že Michal se dostal do vazby. Jak vidíte, od Rob Starka je poslední vydaný video právě tohle a bylo vydaný 19.2.2025, takže je to vážně čerstvá situace. Možná byste si mohli říct, že teda už konečně spadla klec, že když už okradl tolik lidí a o tolik peněz, že pravděpodobně je ve vazbě za ty jeho poděly. Není tomu tak úplně pravda, pravděpodobně se to k jeho trestu teprve přičte, ale zatím je tam snad za jeho protiprávní jednání a za to, jak se choval k policii, když se s nima snažil něco řešit. Na to se samozřejmě taky podíváme, protože tady Rob Stark o tom má hned video, kde vlastně ukazuje například to, jak se k policistům chová a je to fakt šílený. Takže pojďme už se zaměřit na ty konkrétní body, které tady Rob Stark odkrýval. Jedna z nejzásadnějších změn, kterou Rob Stark zjistil, je to, že snad na celou tu situaci se dívá snad jeden jediný člověk a dává tak nějak tu kauzu dohromady, proto to trvá tak dlouho, protože se na to prostě nezaměřuje víc lidí, aby se to co nejrychleji vyřešilo. Proto takovou dobu běhá na svobodě a tak nějak vlastně, i když všichni i u policie věděli, co je Michal zač, tak se to dostatečně rychle nikam neposouvalo. A navíc Rob Stark tady vydal hned několik rozhovorů s policistami, ať už aktuálními nebo tady právě bývalými policisty, kteří odkrývali to, jakým s tím mají například zkušenost, nebo například i to, jakou mají zkušenost s tou celou kauzou, jak se k tomu policie snažila dostat, jak se snažila zachovat a jakým způsobem to řešili. Tady v tomhle 2 měsíce starém videu je právě vidět to, jak se baví už s bývalým policistou, který odešel právě kvůli tomu, jelikož musel pomalu celý den řešit to, že lidi podávali stížnosti právě na policii a mnohdy ve spoustě případech, ne většině, ty případy směřovaly právě k Michalovi. A nějak se to neposouvalo, nikam to pořádně nesměřovalo a akorát to. Kámo, jako zas upřímně jako těm policajtům, kámo, shoutout, protože mě by jebla hlava. Kdyby furt někdo vole, furt hřebíček. Kámo, vysvětlila těm lidem, že prostě nemůžeš, vole. Že už ho řešíš, kámo, ale vole, prostě řešíš něco jiného, vole, zrovna. A oni na to je furt naléhají, že je to potřeba to řešit, ale kámo, ty nemáš, jak ještě když vole jsem slyšel, že tam nebylo tolik policajtů prostě. Hej.
To psychicky vyčerpávalo ty jedince, kteří se snažili jenom dobře dělat svoji práci. Protože samozřejmě tahle práce nestojí pouze jenom na těch jedincích, kteří se snaží ten případ řešit s těma okradenýma, ale posouvá se to potom někam výš, kde se to neřešilo očividně dostatečně, protože na to měl být snad jenom jeden člověk, který to nějakým způsobem jakoby řešil, který se k tomu snažil nějakým způsobem dostat a vypracovat všechny ty případy, o kterých prostě věděli a který se k ním do ruky dostali. Celkově v posledních několika videích se Rob Stark docela dost obouval i do toho, jakým způsobem tady vlastně funguje náš systém, že vlastně tady to už není možný, že když už je to i medializovaný případ, který viděli dohromady stovky tisíc lidí, ne-li dost možná i miliony lidí po celé republice, tak se to neřeší s dostatečnou rychlostí. A to je problém, jak je nastavený náš stát, nebo to, jak státní zastupitelství očividně řeší tyhle ty problémy, protože na to nedávají dostatečný důraz a nezaúkolují dostatečný počet lidí. Teď to jsou všechny jenom domněnky, tohle se předával Rob Stark v těch videích a já se to snažím jenom předávat vám v nějaké rychlejší a stručnější formě. Já ty důkazy úplně nevlastním, nezajímám se o to tak důkladně, takže doporučuji se spíš podívat na to video, kde to je jasně a zřetelně objasněný. Každopádně je i částečně pochopitelný to, že se to neřešilo dostatečně rychle, jelikož prostě je to spousta práce, nikomu se do toho pořádně nechtělo, ale samozřejmě se to musí udělat, ale vzhledem k tomu, že už je tam okradených tolik jedinců a jedná se o tak veliký částky, tak ta policie musí postupovat podle nějakých jako pokynů, předpisů a tak dále. A tím pádem, čím je ta kauza rozšířenější a ten problém větší, tím složitější ta práce je. Rob tomu řekl krásný příklad, který to poměrně dobře vysvětluje. Když si člověk zavolá do pizzerky, že chce udělat pizzu, tak jasně ta pizzerka mu hnedka tu pizzu udělá. Vyřeší se to, jede se dál. Mezitím co ale když tam zavolá někdo, že chce těch pizz třeba 1500, tak tady už je to problém, že jo, nikomu se do toho pořádně nechce a trvá to dlouho, je potřeba udělat spoustu té práce a bla, bla, bla. Rozumíme si, jo? Takže prostě tohle to byly věci, na kterých to stavělo. Každopádně pojďme se teďka spíš podívat i na to, jakým způsobem se Michal choval k těm policistům, protože to bylo jako úlet, jak blázen. Ukážu tady pár příkladů, ne všechno, samozřejmě budete mít v popisku o Rob Stark kanál i pravděpodobně odkaz na ten playlist, takže se na to můžete podívat. Takhle, abyste pochopili kontext, tak on několikrát volal na policii kvůli tomu, že mu prostě lidi zhoní pod barákem a prostě mu tam nějaký špendlík na zvonek a tak dále, mu to asi neustále zvonilo a tak a prostě, ale to, jak se chová k těm policistům, je úlet. Furt to na to mačkají, že se běhnu dolů, jak zdrhnu a nikdo tady není, že jo? Když si něco dělejte, když vás budu volat, tak přijete hned. Takže se z vaší strany jedná o Ten čurák? No jasně, protože mi furt tady potřebuje, není to poprvé, furt mi tady vytřávají pod oknama, na tím mrtvý budu vytřávat a když vám volám, tak vy přijete po půl hodině, já se... Chcete kvůli tomu jít na úřad? Ne, ale podám na vás stížnost, si myslím, Stížnost. Kámo, podělávač podá stížnost jinak. Prostě jako, jak arrogantně se chová, ne? To je neskutečný. Já být tím policajtem, já se neudržím, kamo. Nepolicajt. Já se neudržím, ale mu dám punch, kamo. Já mu normálně dám, kamo, direkt. No, hit me! Prostě, hej, ti policajti jsou fakt mega dobří, ale že prostě to udrží, prostě, víš co. Kámo, já vím, že jako, no jasně, ale jako, budu mu napálit, vole. Ty vole. Jako asi bych si jim vytřel tu podlahu, tam by člověk ho chytl, vole, abych mu takedown, vole. Kámo, já bych ho použil jako zarážku do dveří toho koku. Říká, kámo, dal bych mu takedown, kámo, namazal olejem a položil na zem. Ne, asi. Můžu vám zadržet a prý naolejovat a dát na zem? Ukážeme si tam nějakou Aby aspoň pěkně klouzal ten den. Před 20 minutama měli jste přijet hned, že? No, buďte v klidu, my jsme přijeli, když jsme měli čas. No, určitě, abyste přijeli. Mně se líbí, kámo, jak v každém záběru má cigaretu v držce kokot. No, kámo to nehlí jednu za druhou, vole. Jak je v nervech, ne? Zvou mi tady denně, ale... Vy na to se... Kapit tebral, kámo, prostě čest. A jste si nevšimli nikoho, jo? Vůbec žádný osoby. Ani jste si někým Já jsem nevylejzal, vám říkám. Ani vám vlastně jste se spolu nemluvili ani potom. No to jo, to jsme spolu mluvili. Zval mi tady, že mu dlužím prachy za lístky. Takže to byl muž? No jo, nějaký no prostě. No kamr prostě. Takhle, když se jako chová k lidem, kterým jako má poslat ty peníze, jak to ještě chápete, že prostě se snaží nějak jako bránit, blablabla, ale když takhle se baví i s policistama, tak to je jako Ček na to byla facku. taká fronta. Takhle prostě, když mě někdo, jestli to zmátí, já vás podám stížnost. Já jsem viděl video, jak prostě jakože mu vyzvávali pod oknem a jde ven a také pičoviny. Jo, tam byl, vole, žralok, ne? Nebo kdo to tam byl, vole? Jo. Ale tak co, no. Vyřvává, kámo, jak všem, kámo, vyřvává prostě, vole, na všechno dojde a všechno a jako všem, vole, rozbije hubu, vole. A pak si pro něho přijdou, vole, udělají na něho pull up a on pak, kámo, pod stolem prostě.
sedí zalezlý, kámo, a prostě jenom čekáš, až to přejde. Jako to dost. Ty vole. Protože tam ten nějaký z vašeho oddělení mi dal tu moji adresu. Jak on se jmenuje? Jo, ten to byl. Tam jo. Říkáte za slova, ne? No tak jako když tady na mě někdo bude zvonit o půlnoci na zvonek a ještě mi bude říkat, že odložím prachy za nějaký, že jsem ho podvezl za lístky, když to není pravda. Jak on to může vědět, kdybyste mu to neřekli vy tu adresu? My jsme nikomu nic neřekli. A jak by se k ní dostal teda? Já myslím, že to ví dost lidí, třeba někdo na vás točí videa na YouTube. No, protože jste mu dal tu adresu, ale likovat adresy. Nemohu dostat, že jo? Je to plný internet, když mluvili s našima rodičema, ten dotyčný. No mě to nezajímá, Sem objednáváte všechny balíčky, no tak jako mluvili s dodávkou, co sem vozí. Dobrý, ale No, ani cigára kouřit neumí, vole. Já nevím, je to dost nepodstatné, mě je to úplně jedno. Ten to kouří, vole, jak brouťála, ty vole. Prostě takovýhle jako zacházení fakt jako ulítlý, potom tady zjistil asi, že ten policista je ten, o kterém mluví tady momentálně, jo, že prý měl nějak kliknout asi nějakou adresu. Máme do vás zazvoní na zvonky, no. Tak jako nebudeme tady vyzvánit, ale říkám, že by dlužil nějaké prachy. Já mu nic zadlužím. Za toho dáme do vás. On dal kam. No, tak to jsme asi skončili. Jo, Mám dost toho. Tak děkujeme. No, nazdar. no. Říká se nashledanou. Nashledanou, pane Hřebičík. Nebo Hřebičík? Hřebičík. Na viděnou asi, no. Nashledanou. Nejsi to náhodou ty? Nashledanou. Čum. To je prostě jak zdrhl hned to, takže si právě zjistil, že ten policista měl být ten, který má nějaký Jak hodil je ramena. Už to Ty jako vole. vyhlásil a potom prostě rychle zdrhl, aby nevím, se nic nestalo nebo tak něco. A potom tady jako jsou různý jako telefonáty, že třeba on jako volá na policii a je tam záznam policie, jak prostě se fakt chová, i když ho vyzve několikrát ten daný příslušník, který je na lince, aby ukončil to své protiprávní jednání a přestal se chovat jak hlupák, který prostě jenom nadává, tak on i tak pokračoval. Mi řekněte adresu, to znamená město a nějaké číslo popisné, ano? No Benešov na to snad vidíte, odkud volám, ne? Tam, prosím vás, uklidněte se, přestaňte být arrogantní vůči mě, já se vám snažím jakoby pomoct vám na tísňovou linku, tak se uklidněte laskavě. A zkuste se chovat trošku normálně, ano? Tak, řekněte mi, co se tam teda děje. No teď už tady zase odešli z tady mi zvonili půl hodiny, protože ty Benešovské oddělení tam dávají moji adresu někde zveřejnili, ty fízlové zase. A teďko mi tady... Takže já vás jménem zákona vám vyzývám, aby se to nechalo protiprávního jednání, protože se dopouštíte znevážení úřední osob při výkonu pravomoci, jo? Tím, že tady tohle, co všechno říkáte. No, tím, že takhle dehonestujete kolegy, že co tady o nich říkáte, to mě podstatě, nezajímá, jako co mě to zajímá, jestli vás to nezajímá, tak to bude zajímat vaše kolegy. Tady mi vezou nějaký a zvoní tady na mě a vyhrožují mi nástroj, tak co já budu dělat asi. Tak jak... Ale oni to vezvoní z nějakého důvodu. A vy to víte, že někdo zveřejnil vaši adresu? No jasně, já vím, který to Ne, kámo, víš co? Policajti jenom zvolají, hrajou zonkohru, vole, protože se nudí, vole, nemají co dělat, víš co? Kámo, někteří lidi jsou tak kámo, jsou tak dementní, ty vole. Tak hrozně dementní, vole. Až je to, kámo, až je to normálně, je smutná. Třeba ti policajti, že co vyzvonujou furt. No asi, kámo, co se sobě moc myslí ty policajti, kámo. Otravovat slušné lidi furt. To je hrozné prostě, kámo. Hřebičík, kámo, chodí, vole, chodí do roboty, maká, nevidím, vole. No. Abych si mohl, vole, koupit, vole, kámo, za měsíc pár korun vydělat na drinka cíga a vole, policajti ho furt vyzvání. Co? Kámo, znáš to, že ti slepí, znáš, že víš, že slepí pracují. Co směš? Nic dobrý. Takže vy obviněte nějakého kolegu, že konkrétně teda on jako zveřejnil nějakou vaši adresu, jo? No, a díky tomu, vám ten... Já vás prosím vás, uklidněte se, jako přestaňte být takhle vulgární. Samozřejmě ani když už ho vyzvali po několikrát, to bylo třeba 10krát během toho rozhovoru, tak nepřestal a furt to pokračovalo, takže neskutečný. Každopádně potom jako třeba policie přijela k němu domů, když opět jim volal,
prostě tam nějak jako zatěžit tuhle linku a když si to furt prostě nevyřeší, že jo, protože on nevím, by měl mít nějaký důkaz, buď si to natočí nebo něco v tomhle smyslu, aby ho třeba ochránili, protože zase na druhou stranu chápu, že když prostě se bojí o své zdraví, tak chápu, že prostě policie by měla i zachránit jeho, a když prostě on tady volá, že mu tady někdo zvoní, aby to jenom přijeli prostě vyřešit, ani není ohrožený na životě, protože prostě zvonit může kde kdo, že jo, ale lidi ho tam otravou. Nevidím, to nevidím. Prostě, že jo, tady Rob Stark tam třeba jel k němu domů a prostě natáčel u něj před barákem, takže jako lidi z okolí ví zhruba, kde bydlí, s čímž samozřejmě nesouhlasím jako s takovým tím zveřejněním té adresy, ale hej, prostě takovýhle člověk si nezaslouží asi nic hezkýho, minimálně tu vazbu nebo vězení nebo tak. Policie Benešov, dobrý den. No to jste si dali na čas, hodinu vás tady naháním, kde jste? Uklidněte se, pusťte nás dovnitř. To je prostě fakt na kůžu. Dobrý den. Jo, ale já už to asi nepotřebuji, já jsem vás naháněl hodinu dobrou. Já za to nemůžu. Policajti ti nahání už několik měsíců, ty kamarády. Bože. Hej. No. Zase kouří, všimnu si? Kdo, co? Jsem má cigaretu v ruce. Hovno, kam to je? Vás naháněl hodinu dobrou. To je prasák, vole. Vy za to nemůžete, ale tak na tam nejste jediný, ne? Momentálně jsme tady jediný. To je dobrý, a neudělali jste mi to takhle náhodou na schvál? Co bychom vám dělali na schvál? Že jste nepřijeli. A to, že ty okrádáš lidi, to nedělá, ne, to je vlastně omylem. Já jsem zapomněl, dobrý. Však jo. On je čistý člověk vychovaný. Jo, kamo, jo. On je velice slušný člověk, na rozdíl těch policajtů, vole, co ho otravujou. Jsem vás tady hodinu volal, že mi tady lidi řvou pod oknama. Já za to nemůžu. Jo, ale že jsem se dovolal nějaký vaší kolegyně, že mi tvrdí půl hodiny hlídka jede. Jo, protože hlídka jela půl hodiny. Co vám jako na to mám říct? Jo, tamhle od Ráskovky sem jedete půl hodiny, jo. My jsme nebyli v Ráskovce. A vůbec vám může být úplně jedno, kde jsme byli. No tak ale já vás teď na nic nepotřebuju, že jo? No dobrý, tak naschle. No nazdar. To je naschle. To je jako neskutečný tohle, jako jo. Já to fakt nechápu. No potom tady jako proběhl ještě incident, kdy očividně on dostal prostě přes držku od svého táty, protože k němu měl přijet, že on chtěl nějaký jako peníze půjčit nebo něco takového, že je v problémech, což jako nechápu, jestli on prostě fakt má někoho nad sebou, komu posílá ty prachy a nemá finance, kterým může nějak jako fungovat. Jeho otec prostě mu dal to, co si očividně zasloužil. A on samozřejmě volal policii, že to s nima chtěl nějak jako vyřešit. No, prostě jsem pod něco potřeboval a otec mě bezdůvodně napadnul. Jo, jak vás napadnul. Jak? Jo. Jedna facka, jak to proběhlo? Máme tam více videí s ním. My za chvilku za váma dojdeme, jo? S rybíčkem? Pověděte, jak proběhl ten incident. Prostě jsem přijel za mnou. Jo, tam... S tím, že potřebuji hodně pomoct, on se tam a začal prostě, že je využívám dlouhodobě a že podvodní chce jenom prachy. Cigareta? Že si neuvědomuji. A nejenom rodiče, vole. Věci a takovýhle a začal tam prostě proti ním nějak... Že využívá, vole, prý. A říkám nejenom rodiče. Je to psychoš prostě a začal mě napadat, prostě chtěl mě pod krkem a dal mi pěstí na to vlastně a já jsem se tak vlastně a bránil jsem se mu. Přijde, kdyby tam měl na krajíčku, jako. Ale on vlastně dal druhou pěstí, pak mě začal škrtit vlastně na základě toho a no a potom vlastně mi dal ještě pěstí pod oko, asi po třetí. A vlastně do toho mám ty monokly vlastně. Jo, nějaké slovní urážení proběhlo? No, obou strany. Jo, obou strany, takže by on vás. A to fyzicky obou strany nebo ne, já na něj určitě ne. No jako, takže takhle to nějak jako proběhlo, tohle to byl ten incident a potom si tam ještě jakoby nějak hrotil s jeho mámou, což bylo tak jako, nevím, neskutečně neuvěřitelný. Jenom při něm. Ještě přestaň. Ne, přestaň, je to pravda, děláš to celý život. Stojíš jenom při něm. Nemáš vlastní rozum, jsi tak labilní. To říká ten pravej. To je to tvoje matka, která tě vychovala, ty kok... Ty se bojíš. Máš z ní strach. Ne. Ale nebýt toho, kdo před tebou právě stojí, vole, tak na tom světě vůbec nejsi a nepoděláváš lidi, ty ple. Hej. Cigaretu, jen tak by the way. No nic, jediné, co ho zajímá, je zásilkovna a cigára, ty vole. Hej, kamaráde, hej, fakt, sklidni se prostě. Ale tak teď na to přijde, kamo, teď si posedí chviličku.
A třeba mu to v té hlavě jako docvakne, že to asi není úplně jako nejlepší kamo, způsob žití života. Možná bude chtít žít jako normální pořádný člověk, kamo. Třeba to něco naučí a třeba taky ne, že jo. Si nemyslím, kamo. Třeba si tam z něho, vole, stane ještě větší teplo, už nejde teď. Ale to jsem neřekl. Jako chová se tak celkem, tak jako má takový dešlost, kámo. Celý život jsme to snášeli. To je archetyp, vole, teplouše. Tady tohle je potom teda otázkou, jako jestli celou dobu to snažil, jestli tam není nějaká jako reference na to, že on si asi zažil možná nějaký jako nechutný zacházení od jeho otce prostě v mládí. To samozřejmě můžeme jenom spekulovat, nemůžeme to potvrdit ani vyvrátit, že jo, prostě tady to vypadá, jak kdyby na to odkazovat, takže už na základě nějaký tady ten výchovy, tak prostě si z něho mohl vyrůst to, co chce, ale na základě tady ten nějaký jako nepříjemný výchovy z něho možná vyrostlo to, co z něho vyrostlo. Na druhou stranu, jestli on vyrostl a začal se chovat nějakým způsobem takhle, tak jako nedivím si, že jeho rodiče jsou naštvaní jako chudáci, jo. Jestli prostě fakt to je čistě jeho chování, tak jako fakt chudáci jeho rodiče. Asi bych měla odejít. Asi bys měla odejít. Jo, zmáč. Jsem blbáč, tam můžeš. To je tak hodné, že vás lidi do Benešova, jo, teda. No, ten je teda opravdu hodnej. Taky může taxíkem. Si bych doporučil hlavně, aby to bylo v klidu, ta cesta, jo, aby k něčemu nedošlo zase. Tady je potom ještě zajímavý, jak on způsobem čapne toho svýho psa, jako, když odchází. To je taky takový jako fakt divný, že to vypadá jako chudák pes, taky jako se nemá úplně nejlíp. No tenhle zabírá kabelku, vole, prostě. A víte to moc dobře. Tady máš ponožky. To děláš schválně. Čemu budeš ještě ubližovat? Já jsem se ho chytl normálně zase, prosím tě. A Už bych ho kopl do držky. Řeš hlavně sebe a měla by si s tím životem konečně něco udělat a od ní odejít. Víš to moc dobře, o čem mluvím. Nech se konečně. Tohle je jako extrém, totální extrém. Doporučuji si fakt podívat na celý to video, na všechny ty incidenty. Tady vlastně máme 2 týdny starý video, kde vlastně Robstar, který řeší další problémy s nějakými dalšími jako oběťma, kde se baví o tom, že on dál podává nějaký falešný inzeráty na základě toho, že se snaží prodat pronájem nějakého bytu nebo prostě baráku v Chorvatsku a tak dále, takže to tam řeší, jak podávat nějaký trestní oznámení, jak šli na policii, jak řešili to spojení toho jména s ním samotným a tak dále. Pak se zjistilo taky, že on podniká na základě iča a jména nějaký ženy, která s ním absolutně nemá nic společného, akorát prostě lidi si ji potom našli a začali jakoby volat, že jim dluží nějaký peníze, i když ona s tím nemá absolutně nic společného. A policie tohle očividně nemůže nějak řešit, protože když tam není její rodné číslo a je tam jenom její ičo a jméno, tak s tím jako nic konkrétního a nic pořádného neudělají. Potom zase nějaká další jiná cestovka, tak používá vlastně nějaký jejich stránky, jo, a ještě její razítko vlastně používá, no, ale používá jakoby ty jiné cestovky jako jejich stránky, na základě té cestovky to nějak jako vydává, nějaký jako dokumenty nebo takhle a vlastně všechno to je jenom falešný způsob, jak na chvilku těm lidem zavřít hubu a potom si je třeba blokne, že jo, prostě okrádá další lidi. Nevím, neuvěřitelný. Je zajímavý, jakým způsobem dali lidem třeba, když se z něho potom snažili získat nějakou fakturu nebo smlouvu o tom, že vlastně bude probíhat ten, když chtěli lidi po něm nějakou fakturu za to, že dal tam nějakou zálohu, nebo po případě chtěli nějakou smlouvu o tom, že neopravdy zamluvení toho termínu v tom daném baráku v Chorvatsku proběhne. Sekám se? Jak to? Tak jako To mi přišlo právě od pana Hřebečka, jo? To je ta smlouva, na kterou jsme čekali. A možná ten stream možná jako na tom, že Twitch to má mělo by možná. to být na zájezd do Umagu, do Chorvatska, jo? Tak vám přijde takováhle smlouva všem, abyste věděli. Takže jako taky zajímavým způsobem, jak se snaží vysmát, no, ale prostě overall tam prostě tady v tomhle tom videu, který vyšel před dvěma týdny, prostě řeší nějaký ty telefonáty, ať už s okradenýma, nebo právě s těma lidma, na základě kterých jako podniká v úzovkách, jo, nebo jejich údaje využívá pro to, aby mohl dál podělávat lidi. Ale každopádně Hřeb tohle z toho videa je to, že vlastně Michal Řebíček teda nakonec skončil ve vazbě a právě na základě toho, jakým způsobem se choval k těm policistům a tak dále, nejspíš, že vlastně tady Rob v tomhle videu nějakým způsobem zase volá s nějakým podvedeným nebo něco takového. A tady je hustý, jak to samozřejmě neřeší už jenom policisti, ale Rob tady k tomu řekne sám svoje informace. Doufíme, že to dopadne dobře, jinak včera večer už se konečně aspoň trošku vyjádřil ministr vnitra Rakušan. Hřebíček. Dostávám od vás spoustu zpráv, označení a různých podnětů, abych se na tuhle kauzu jako ministr vnitra podíval, abych s ní něco udělal. Já mám pro vás jednu dobrou zprávu obecného charakteru.
Policie České republiky tuhle kauzu řeší, dělá v tom úkony, které dělat má a samozřejmě to někdy nějaký čas trvá a zabere, protože chceme, aby ta kauza byla opravdu vyšetřená, a to chceme všichni a chci to i já. Obecně ale jednu větu. Ministr vnitra může policii na něco upozornit, zeptat se, dotázat se, ale rozhodně ji neurčuje, jakou kauzou se má a nebo nemá zabývat. Tak by to bylo vlastně i špatně. Ke kauze, kde... Takže je zajímavý, že vlastně tohle už tady ministr vnitra nějakým způsobem se k tomu vyjádřil, jo? Že prostě už je to tak velká kauza, že se to k němu dostalo, nebo prostě, že mu lidi píčou a ať se o to zajímá. Každopádně nějaký jako pár dní potom vlastně u něj byla zásuvka, nebo prostě policie u Hřebíčíka doma. No, čau, tak povídej, co pasuje. Prosím tě, v 7 hodin tam naběhli Benga. Já, ano. Ale v civilu. Advokát má Mercedesa bílýho, nevíš? Je to možný, nevím. No, tak tam čekal advokát na ně. Takhle nějakým způsobem to vypadalo, že tam prostě si pro ně přišla ta policie. To je zajímavý, potom právě Robstark jel, aby byl u toho soudu, nebo jak to je předvazebního soudu, nebo něco takového. Zjistil, jestli teda se do vazby dostane, nebo jestli ho propustí. Každopádně tam volá prostě s okresním soudem Přerov, kde původně si myslel, že by to pravděpodobně mělo být. Nakonec tam volal i s okresním soudem Benešov, kde prostě se ptal, jestli tam něco takového bude probíhat. Nakonec se dozvěděl, že teda v Benešově ten soud bude, že on tam nějak tak jako dorazil a máme z toho taky samozřejmě nějaký jako záběry. Samozřejmě to nebyl veřejný soud, takže tady mohl být ten na chodbě, ale i proto tam prostě jel pro ty záběry, aby viděl, jak to probíhá a jestli se ho prostě potom odvedou a zavřou ho a prostě ho převezou do vazby. Takže tady vlastně nějak jako přišla státní zástupkyně a potom tam jde teda už i Michal. A další kauzy, který pro vás. Hello there. Co si nahráváte? Nahrávám, tady se. Přestaň to nahrávat. Všechno nejlepší narozenina, Michale. Jo, mimochodem ten soud byl na jeho narozeniny, což je jako docela halus. Sám dostaneš vazbičku pořádnou. Kámo, představ si, že máš, vole, narozeniny, kámo, máš velký den, bídej, vole, a kámo, dopadneš takhle. To je v piči, vole. Kámo, nemáš štěstí, bro, nemáš. Kristo jedna. Nemyslím si, že to jen tak projde. To fungovalo už. Nezafungovalo nic. Asi nebudeme komunikovat, teď pána takhle vejvedná, tady nebudeme teďka tuhle chvíli komunikovat. Takhle přesto, jo? No, když půjdu sem, tak můžu? Ne. No, tak asi můžu, pánové, no. Nevíme, kdo jste v tuhle chvíli. Jako, jak se tam šel, už jako byl nějak asi pomlácený, to bylo taky velmi zajímavý. Tady už vycházel potom z toho soudu. To nějak jako vypadalo. Odváděli si ho. Nějakým způsobem se to řešilo. A potom se ho takhle už převzali akorát. Tak se měj, Michale. Je zajímavý, že takováhle velká kauza, jediný, kdo tam byl, jak je brat. Řešit normálních médií, ale tak jako, to se dá se očekávat. Doufám, že mu dají košík. Hezky. Takže si ho tam zavřeli, potom to tady nějak jako dál Robstark, se tady mluví k té kauze a tak, a potom tady na konci akorát prostě si to jeli oslavit prostě s dalšíma lidma, jeho fanouškama, divákama, kteří celou tu kauzu sledovali, aby se prostě to tak nějak jako zapili, ať už Alkem nebo nealkem, a vlastně tak nějak si jako tady povídej a slaví to, že vlastně je momentálně ve vazbě Michal, protože tohle byla poměrně šílená kauza, kterou tady jako půl až 3/4 roku řešil, docela dost aktivně, jak říkám, vyšlo o tom skoro 30 videí, velmi silná investigativní práce z Robstarkové strany. Máme tam spoustu videí, ať už od policistů, od prostě nějakých dalších jako lidí. Se pořád sekáš? Nebo lidí, kteří prostě jenom Michala znají a prostě nelíbí se jim to, co dělá. A trošku, když ho potkají, jak mu otravovali život, aspoň, že prostě se mu snažili poukázat na to, že hej, halo, to, co děláš, není dobře. Tam probíhaly i nějaké jako investigativní práce, kdy přímo přijeli do Benešova,
tady Rob Stark a natočili tam nějaké jako záběry přímo jakoby s ním, když se k němu dostali a tak dále a tak dále. Je to velmi zajímavý, tady ještě Rob Stark mluvil o tom, že dál jako budou vyšetřovat to, jestli on náhodou neměl právě někoho nad sebou, nebo prostě budou se snažit získat informace, kam jezly teda ty peníze, nebo jestli jakoby pracoval sám na sebe, protože on tam jako Rob Stark říká, že z největší pravděpodobností pracoval sám na sebe, protože kdyby se choval takovýmhle způsobem, jakým se choval, tak by to i pro ty lidi nad ním mohlo být problém, ale to se samozřejmě neví, kde je pravda. Další věc je taková, jestli náhodou neměl u policie někoho, kdo mu trochu pomáhal a proto se to řešilo takovou dobu. To ještě něco nějaké další podrobnosti. No co si o tom myslíte vy? Snad jsem to tady popsal dobře, to je všechno, mějte se. A Díky moc, Huňáči, díky moc, pěkné video.